Nazdar lidi, tady Aris, vítám vás a dneska, jak jsem vám sliboval, postavíme to překvapení takový. A kde ho teďka postavit? Kde ho postavit jenom? Kde my ho postavíme? Já moc nevím, třeba tady ne. Tady ne, takže budeme zkusit vymyslet nějaké místo, nevím kam. Co vůbec nad tím nepřemýšlel. Bílý nám roste už, se dívám. Tak, a kde bych to mohl postavit? Třeba tady bychom mohli postavit, ale musím si vzít kyblík s vodou. A ještě bychom to potom mohli udělat i s lávou, takže tady mám vodu, že jo. Takže jenom bude stačit, a když to budu dělat na tom vodu, tak to udělám s pískovcem. Takže uděláme to tady. Ale na to potřebuju, abych toto vykopal, tak, tady, tak, to by mohlo stačit, tak, že to uděláme tak. Tak velký to nebude teda, to bude, uděláme to, tak. Tak to zarovnáme potom, protože vůbec nevím, jak to uděláme, to jenom tak odhadnu. Kopu něco jiného. Takže a prostředek je někde kde, takže to má 1, 2, 3, 4, 5, 6. Asi jo, počkej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže tady to má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Když toto odkopnu pryč úplně. Teď, aby to byl čtverec, potřebuju. Takže 1, 2, 3, 4, 5. A prostředek tady nemůžu udělat, takže tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To má 1, 2, 3, 4. Tady, že by byl prostředek. Tady mohl být prostředek. A jo, bude tady prostředek, takže tady takhle začneme. Vezmu si ten pískovec, tak. To si vezmu až nahoře, až budu, a jde se na to. Takže, ne, teď mě to odlítlo úplně. No, teď ten, takhle to chci. Ježišmane, co to je tohleto? Čic. Tak to nechci, já to chci rovný. Takže takhle by to mohlo být. A samozřejmě teďka to postavím takový menší trošku. No, ne. Já jsem spadl, to není dobrý, tak. Já to musím udělat takhle, teď se nám to teda hodně stíží, teda aspoň mě. Tak. A teďka mám, takže jdu dál. Tak. A ne. Já jsem to postavil špatně, takže já to ještě půjdu dolů. A tady to udělám větší, aby jsme to potom tak. Radši už si držím shift, abych nespadl. Takže tak. Ještě tam udělám jeden. Ne, udělám. To bude stačit, ale. Samozřejmě za ty odběry, jak jsem vám říkal, to udělám větší ještě. Ještě až nad to. Teď to bude takový menší jenom. Takový trošku. Takže to je jako jenom menší, abyste jenom viděli, o co vlastně půjde. Tak, kde mám tu vodu? Tak a tady si spustím takhle vodu. A potom mě to se teda hrozně líbí. A už jsem skoro v mracích, takže zase tak malý to vlastně nemám. Tak já se po té vodě svezu dolů. Tak. Úplně super. Takže. To je pěkný. Akorát tady ten druhý budu muset zbořit.
To si nevadí, to bude hned hotový, ale ono se to kope hrozně dlouho, tak to hned hotový nebude. Půjdu od spodu. Tak. Ty musím nadechnout. Dobrý. A jde se zase. Tak. Já musím po té vodě a takhle půjdu. Tak. Teď už nejsem ve vodě. Takže půjdu tak. Půjdu... Ne. Ještě kolik tam toho schází? Už jenom jeden si myslím, jo. Dělali kopy. Dobrý, takže už by to mohlo být všechno hotový. Už by to mohlo vypadat tak, jak to vlastně bude vypadat normálně. A s lavou je to taky hrozně moc pěkný. Ona ještě hezčí, s vodou. Takže... Nevím, kolik jsem říkal minule, ale tak dám třeba, když bude 10 odběrů, tak udělám tohleto a udělám to třeba 3x tak velký. A ještě samozřejmě i s tímhletím, že to bude delší a nahoře zase kratší a tak. Takže to vlastně bude ze všem všudy. Takhle. A třeba to budu dělat vedle sebe. A možná ještě bychom potom udělali závně. A v tomto díle možná, nevím, podle toho, jak zbyde čas. A tak teďka budu. Teď ty slepice, to zase podat nemají zdrhat. Ale levely bychom mohli nějaký udělat. A něco musíme podniknout i s tím pláckem. Vůbec nevím co, ale něco s tím udělám, to vím. Něco s tím musíme udělat. Se vyspím. Se teďka vyspím. A na tom plácku nevím co udělám. Kdybych prodloužil tohleto, ne, nebudu to prodlužovat, nechám to možná takhle, to je volný. A to v tomto díle ještě budu dělat. Tady mám nějaký ty brýsky, to potom někdy je to. A můžeme zase jít víc toho. A vůbec nevím, co bychom ještě mohli dělat. Pak mě vůbec nic nenapadá. Takže máme tady tohleto. A teď mě tak napadlo ten spawn kostýců, ne, to necháme na příště. Možná bych vám mohl ukázat vesnici, co jsem našel, jestli ji najdu zase. A nebo bychom mohli zkusit najít novou vesnici. Ale i na to, že jo, že bych mohl obchodovat s vesničanama. Ale tam to je vesničanů dost. A věci mám taky dobrý, si myslím. Já vlastně nepotřebuju nic, ale potřebuju nějaký enchant, no. Enchantové, skoro neenchantuju, akorát mám pár věcí enchantých. Takže nevím, takže možná půjdem něco natěžit a ono mě to bude něco dávat, když nespadlo mě tady něco. Proto i zabijím tady ty zvířata, co vlastně jsou venku, když nejsou v ohrádce, tak abych dostal i nějaký trošku level a zabiju tohleto. Je to tady a vůbec se mi to nelíbí. Akorát to tady zaclání. Tak. Vůbec to není pěkný, ty chobotnice. Tak. Tohle tam. A nebo že bychom se podívali do pekla. Jo, podíváme se do pekla v tomto díle. Takže, co mám u sebe? Já tam bude teda hrozně moc žemlíků, takže... To si nechám, to, co mám, všechno. A podíváme se do pekla, co tam teda bude. Takže já si dám normální a jdeme tam, no. Tak jsme tady. A já se úplně bojím vylízt. Takže takhle to tady nám vypadá. Ty brďo, podívejte se na to, to je taky pěkný. To je úplně pěkný, ale možná se tady moc dlouho nebudeme. Já se úplně tak trošku bojím, že tady budou nějaké ty příšerky po nás a navíc tady nemáme vůbec co dělat. Takže možná půjdeme potom, takže tady se jenom tak podívejte. Kde máme to peklo vlastně. A jakou mám tu obtížnost, normální, ale nic nevidím zatím.
No nevadí, tím líp pro mě, protože já to vůbec nemám rád. Ale možná bychom si mohli natěžit trošku tohoto. Ale to uděláme někdy jindy, a už teďka nepotřebuju. Takže půjdeme. Asi půjdeme do prozkoumat tu jeskyni, no. Tak jsem nám tohle tak trošku připravený, že půjdeme do té. A takže jdem rovnou. Jdeme se nám podívat. Nějaký ty torčky mám. A už budu osvětlovat rovnou. Doufám, že najdu. Takže tam nic. Tady vidím. Jo, už to vidím. Doufám, že třeba nějaký diamant by se mohli najít. Au. Tady by se neměl spawnout, je to osvětlený, ale stejně se tady spawnou. Tady to osvítím víc teda. Půjdeme tady dál. Torčkama nešetřím, nikdy. Tam jsme našli ten diamant minule. Tak a půjdeme semka. To tady je žádný zombie letím. A tam vidím redstone. A železo. Nevím, jestli to železo vidíte vy. Nevidíte asi. Ale já ho vidím. A je tam toho zase celkem dost. Tady je to železo, tak. A tam už nepůjdeme. Už hrajeme skoro 12 minut. Takže... Tak. Tady máme tohleto. A co je tady nahoře? Tady, nevím, jestli třeba tady možná ještě něco bude, opravdu nevím. Dneska tu jeskyni, tady nevím, ještě se podíváme semka. Já to možná nechám plavat dneska tu jeskyni. Protože já se budu muset vrátit. A asi ukončíme tento díl, sice do té jeskyni jsme teda nemuseli vůbec chodit, no nevadí. Takže já lezu nahoru, ukončím to a v příštím díle, no, v příštím díle nevím. A takže ten dnešní díl byl vlastně jenom takovej, abyste věděli, co je to překvapení. Už není překvapení pro vás, ale příště asi se podíváme do nějakého toho opuštěného dolu, jestli nějaký najdeme. A já bych sem se popral, nebo nějaký ty spawnery bychom mohli najít. No a takže já se s váma asi rozloučím a takže s pěkným pohledem na to. Takže tak, mně se to líbí. Takže příště půjdeme asi do těch jeskyní, tak čau čau.